mikrofonce v tom kameře, takže bude slyšet, co říkám. To ne. A dávám záznam na YouTube. Rovno. Potom, ale nevím, že bych se dali bez pravit, protože bych se posílal. Ještě zkusím, ale... Aha, on nebyl možná příkon za play. První gol týmu Karadna měli toto vše s třídí hráči číslo 99, Melody Toukla, asistence hráči číslo 7, Petr Zabrtal. Statická je Česká Pavlodějice 0-1. Thank you.
Ty sedmičky jsou na řadě. Ty sedmičky jsou na řadě. To je úplný za. Thank you.
Jedna. Tam dávají, ne, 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 ne
Come on.
U chvíli asi jo, no. Co mu dám? Viděl. Právě rychle se to nahrává. Thank you.
agrese, ale určitě. Thank you.
ty nohy. Dobrý den, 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 dobrý den
Komentář z tomuhle. Zady můžou být užitečný, ale hlavně se nenechat nic tucovat, co se hezky přijde za to rebel.
jasně, co papír. Tak to nebyl žádný problém. Tak, to je.
tě lípá. Jan! Nějaký nový Lubice.
tak zlomil. Jednou jim ten tvé kopli, tyhle. Musíš zrovna brečet, jak má jenom. Fake,
tady bych se radši nezraňoval. Ty bacha na tu žampi, jo, žampi bacha na půl hodiny asi. Ale jseš dobrej. Tady je to daleko. Je to rychle, když dojdeš. Já blbost, tam se to nechceš, to je kozlový krev, to je dobrý, že to omývává tak. A bylo mi to tak na to, co to hodně všeho. Veslo, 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 Thank you.
Který mi říká něco jiného? Tak, dobře. Thank you.
Thank you.